Pane Holubku, domácí premiéra nevyšla úplně ideálně podle představ, kde se podle vás zápas zlomil? No, tak v tom úvodu utkání, já myslím, že jsme byli zbytečně pasivní, úplně se nám to, dneska obecně ten celý zápas se nám dneska nepodařil, Baník byl lepším týmem a zaslouženě vyhrál a blahopřeji mu. V úvodních 30 minutách jste tahali za kratší konec, nedostali jste se úplně do tempa, čím to podle vás bylo? No, to si musíme vyhodnotit, prostě celkově jsme dneska byli jako zbytečně, jsme měli nějaké obavy, strachy, úplně jako zbytečný, ale jak říkám, tím si asi musíme projít. Pro nás to byl zápas, který se fakt jako vážně nepovedl a jak říkám, Baník byl lepší, takže mu blahopřeji, no a pro nás je to zajímavé v tom, že musíme v sobotu v Hradci Králové předvést podstatně lepší výkon. Nepovedl se vám ani rozehraný roh v 45. minutě na nastaveném čase prvního poločasu. Dalo se té situaci tomu gólu předejít ať za cenu faulu, přerušení nebo vystoupením Tomáše Krále? Já tu situaci přiznám, jsem neviděl, v tu dobu jsem řešil úplně něco jiného a když se na to podívám na videu, tak jsem schopen to jako zhodnotit, ale samozřejmě je to škoda, je to zbytečný gól. Do druhého poločasu jste udělal 3 změny, kolik z nich bylo ze zdravotních důvodů a kolik z výkonnostních? Ani jeden nebyl ze zdravotních důvodů, chtěli jsme změnit, prohrávali jsme 3-1, potřebovali jsme nějakou změnu v ofenzivě, takže jsme do toho šáhli a myslím si, že chtěl bych říct, že nám to úplně jako, nemyslím si, že jsme v tu dobu byli jako horší nebo lepší, ale čekal jsem prostě víc od těch ofenzivních hráčů obecně a je to škoda, ale na druhou stranu, jak říkám, musíme se tím asi projít a myslím si, že i takováhle prohra z ní se dá hodně poučit a zlepšit se do dalších zápasů. Díky za hodnocení. Díky.